Ahojte lidi, my si dnes jdeme dívat na starý videa, dáme nejstarší. Umím francouzsky. Fakt. Tak něco řekni. Yes, ale to bylo anglicky. Aha, tak umím i anglicky. Bože, ty jsi kokot. Umím... Co to je, ty vole? Bože můj, co to za klický video, ani neumím natáčet. Ani se neumím natáčet. Hej, kámo, co? Nekoupíš nějakýho Péťu? Péťu? No Péťu, co to do prasele je? Nechutná věc. Za kolik? Zadarmo. Tam nejvíš půlku. Rozený vyjednavač, máš to mít. Co to umí? Ještě míň než úplný hovno. Ahoj! Drž hubu, muž... Ahoj, teď si se mnou mažute zahrát Pet Simulator Soutěž. Vyjde 10. února, ale ST to moc nevíme. Tak ještě chceš, tak se napsat po jménu, budeš mít v komentu. What? Ani tady nic nemám, no to jedno. Tak ještě jedno. Tady si vyhlásíme soutěž o V-Bucksy. Se najednou 2000 V-Bucksů. Ty vole. Dejte ještě odbyl, to je ještě málo. Ty vole, ty vole. Bože můj, ty vole. Ty vole, Sigma Boy. Sigma boy. Ty komu říkáš, že umím psát? Ty jsi na to umíš psát, tak si mrkni na tu zprávu. Neumíš psát, jde. Zapovaj kámo, mi nedává a má kámo 2 chyby špatně. Takže mi neumíš je měří i a ty je měří i, takže jako... Run to me, confess your love, at least just say. Tady starý video a ne, ani to nešlo dočnout. Ahoj, já jsem na mami Facebooku. Já se dívám na Facebooku na nějaký stránky, dejte odběr. Honzo, jak se jmenuje z Robloxu? Tyba, to jsem mu nemohl napsat, když se na něm číslo, ty vole. Vydejte odběr. A like, prosím, protože jsem mě youtuber nepozím. Prosím, CZ 0, 67. Prosím, hodit 37. This is crazy Montalgiano. Stačí. I it have best piano YouTube, jako jestli to piano je nejlepší. Tohle to by já se, když moje stovat. Ty vole. Ty vole. Povač, aby se nedával. Ty vole, ty cipáku malé, co si myslíš? Cipáku jeden. Lidi, bude nový video piano shout, ruj. To je pošleme nový s měkkým i. To se nepamatuju. Ty vole, to ani nepamatuju tu písničku. Ani já jsem ji natáčel.
Dejte mi nějaký úkoly, na teď dokument. Tady video. Takovej malej, aby táta nebyl naštvaný, no. Chicken banana. Chicken banana. My tedy si podíváme na oblíbená videa. Vidět lidi, svedím, tak ahoj, čuj, napište mi se nějaký pozdrav, ty vole. Ty vole, já jsem měl takto apný videa lidi, že ani nevíte jak to apný. Dejte odběr lidi, čau.